Ty vole, rady, jsme tu zas. Zase v Future Chaos. Takže co, já nevím, jako, takže nazdar lidi, já vás tam došel tenkrát zase z hry Futurecraft, jo, jsme tu zas, jako vždy. Já jsem to dokonce vydržel a nějak mě to začalo bavit, jo. Třeba je to tím, že mi rady slíbil, že když tohle bude natáčet, tak on se mnou natáčí taky, bude natáčet taky, ale to se uvidí. To jsem říkal. Tak na začátek v popisku mi odkaz na herní obchod K4, kde si tuhle hru můžete koupit a mnoho jiných. A když budete kupovat jakoukoliv hru, nejenom tuhle, tak můžete využít slevový kupon Watermany, všechno velkým zvyklým na začátku a u sebe. A to je ode mě všechno, takže si užijte to, co tady budeme dělat, že rady? No. Chvilku jsme pracovali. Fakt jenom pár hodin a dopracovali jsme se k tomuhle. No, tak uděláme obří pes, nemusí to být velký jak svině, stačí, když to bude, stačí, když to bude hodně tlustý, ne? Ne, právě to nejde, no, udělat širší. Měl by jít na, jdu na to. Jenom potřebujeme víc bloků. Nebo většina to používá 3x3. Já to chci minimálně 10x10. No, tak zase tolik ne. Jo, to je myslím, že jedno. To je podle toho, jak si to nadizajnuješ, víš? Já to chci jen tak for fun zkusit. No, já budu potřebovat víc bloků. Rady, budu potřebovat víc těch bloků na tu pec. Jo. Minimálně 6 taků. Oh, my tu máme kravičku. Tu ji musíme teď zazdít. Ne, ty svině, kam jdeš? Ty budeš s námi bydlet, jak v Indii. Ale jak bych to řekl, kurva. My nejsme trošku přišmoudlí. Rady, ten obrovský sarkofág tady v tom je kráva. Jo. Jo. Tu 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 bom. No, ty nemůžeš běhat, co? Tvůj problém. Vodovo? Co? V tom barelu ta láva zůstala? No, tak to... Tam je už jako naprogramovaný. To tam jdu dát. Ne, že to uděláš přes celou... No, tak... Tak jako, to jenom na zkoušku to chci zkusit, víš? Jinak to potom dělám přes celou místnost. Hej, Puši, jak to děláš, to je úplně špatně tady. Ale... Proč tam dal kocel? A proč ne? Ano. Tak co? Thank you.
co víc si přál, že? Takže doufám, že se vám tohle líbilo. Což je moc ne, protože tady stejně není moc dělat a já moc nekomentuju, protože jsem trošku nachcípanej. Ale příštím díle nás to doufejme bude čekat o hodně víc. Takže doufám, že se vám to líbilo, určitě dejte like, odběr, hezký komentář, potěším se na srdíčku v popisku, kde tu vlastně hraní Key for You, kde si tuhle hru a mnoho dalších můžete koupit. Při kupování jakékoliv hry můžete využít můj slovy kupon Waterman je nej. Všechno velkým, dohromady s dvojitým týmy na začátku. A to je všechno, co vám vlastně chci říct, takže čau, čau. Čau.